Dostává se k vám film, který vám pomůže vybudovat stálé a výnosné podnikání. Naším cílem bylo pomoci vám dostat se na vyšší úroveň v rámci vaší kariéry a vašich příjmů. Dávejte pozor, následujících 15 minut může navždy změnit váš život. Nepromarněte tuto příležitost. Přemýšlejte, co byste dělali, kdybyste měli možnost změnit svůj život. Kdybyste nalezli jasný systém, plnili jeho doporučení a tím 3x či 4x zvýšili své příjmy, a to nezávisle na tom, kolik dnes vyděláváte, a ještě měli více volného času. Co byste dělali, kdybyste nalezli jasný plán, jak dosáhnout úspěchu? Co by to pro vás znamenalo? Co by to znamenalo pro vaši rodinu? Jak byste s touto příležitostí naložili? Při sledování tohoto filmu buďte pozorní. Koho vám připomíná ta moucha? Nejsou to lidé, kteří každý den opakují jedno a to samé a nevidí východisko? Lidé, kteří kráčejí po cestě, co nikam nevede? Zodpovědnost za svůj život vložil do cizích rukou, do rukou svého zaměstnavatele. Tito lidé nemohou počítat se zabezpečeným stářím a hmotným blahobytem. Naše babičky, naši rodiče každý den předávají své znalosti, technologie, svůj model života budoucím pokolením. Tento starý model, model průmyslové doby, tak přechází do nových časů. Jenže časy se mění, průmyslová doba končí a přichází doba informační. Je jiná doba. I lidé se změnili. Potřebné informace poskytnuté v potřebnou dobu dnes mohou stát miliony dolarů. Je jiná doba. Nepřežije ten nejsilnější, ale ten, kdo se umí přizpůsobit. Tento citát pochází od Charlesa Darwina. Zamysleli jste se alespoň jednou ve svém životě, jaké by to bylo mít v bance peníze a celý život žít jen z úroků? Nebo mít něco jiného, co by přinášelo snadný život?
Vytvořit něco, z čeho by vám po zbytek života plynuly příjmy nezávisle na tom, zda pracujete nebo odpočíváte. Takový příjem se nazývá pasivním příjmem. A nebo chcete po zbytek života pracovat, abyste nakrmili svou rodinu. Často svou mysl uzavíráme před novými informacemi, protože se bojíme klamu a podvodu. Sami si před sebou zavíráme dveře do lepší budoucnosti. Otevřete svou mysl ještě dnes. Přišel váš čas. Mít lineární příjmy po celý zbytek života a měnit svůj čas na peníze? Nebo ještě dnes začít utvářet svůj pasivní příjem, který se bude neustále zvyšovat a přinášet vám zisk i tehdy, když si budete chtít odpočinout nebo když úplně skončíte s prací? Jak je to možné? Jen 2 slova. Síťový marketing. Ano, síťový marketing. Pokud vás to překvapilo, pak ještě nemáte dostatek informací o tom, co přední světoví ekonomové a podnikatelé nazývají největší příležitostí v dějinách lidstva. Je to síťový marketing. Co je to a jak toho můžete využít? Všichni jsme tak či onak zapojeni v síťovém marketingu, jenže prozatím za to nedostáváte peníze. Představte si, že jste od svého známého uslyšeli o něčem novém, o novém výrobku, jednoduše jste se dozvěděli novou informaci. Rozhodli jste se, že této novinky využijete. Skvělé, ale to ještě není všechno. Máte možnost tento výrobek koupit ne v obchodě, ale přímo u výrobce se značnou slevou, protože tak obejdete řetězec zprostředkovatelů. Přesně tak, přímo u výrobce. Je to absolutní ochrana před napodobeninami a cena je zároveň o hodně nižší. Pokud se taková možnost objeví, jistě ji využijeme. A navíc řekneme o ní svým přátelům. Síla doporučení je obrovská. Komu spíše uvěříte? Televizní reklamě nebo svému dobrému známému? Odpověď je na snadě. Všichni se řídíme radami svých přátel a sami rady rozdáváme. Zejména dnes, kdy se objevuje ohromné množství velmi kvalitního zboží a služeb, o kterých se nám dříve ani nesnilo. Jak to celé funguje? Představte si, že jste poobědvali v restauraci, pochutnali jste si a obsluha byla milá a přívětivá. Proto jste o tom řekli svým přátelům. Vaši přátelé využili vaší rady a také zašli do vámi doporučené restaurace. Pomohli jste restauraci vydělat peníze a přátelé se na vás rozhodně nezlobí. A nejen to, ještě vám poděkovali. A teď si představte, že jako poděkování vám majitel restaurace zaplatí 5% částky, kterou u něj v podniku utratili vaši přátelé a poskytne vám slevu na všechny následující obědy. Příště využijete slevy a řeknete o té možnosti i svým přátelům. To znamená, o tom řeknou svým známým a tak získají slevu a odměnu. Klienti přivádějí nové klienty? Přesně tak. O tom sní každý výrobce. Pokaždé, když vaši známí nakoupí zboží či služby, které se jim líbí přímo u výrobce, na vašem účtu naskakují provize. Prostě dělejte to, co už dávno děláte a dostávejte za to peníze. V Evropě funguje více než 700 MLM společností. Objem prodeje v zemích Evropské unie překročil 2 miliardy dolarů ročně. Nyní přichází nová fáze rozvoje síťového průmyslu, fáze bouřlivého rozvoje, kdy se z velkého množství obyvatel planety stanou buď klienti nebo distributoři různých síťových společností. Jediný důvod, proč někteří lidé ještě nepracují v síťovém marketingu, je to, že nevědí, co to je. Jen pro srovnání. Před 40 lety Glenn Turner, Američan se základním vzděláním a rozštěpem patra, využil princip síťového marketingu a během 5 let zvýšil své příjmy z 5 000 na 300 milionů dolarů. Proč bojovat s něčím, co dalo finanční nezávislost milionům lidí po celém světě? Už dnes příjmy spolupracovníků MLM společností dosahují desítek tisíc dolarů měsíčně. Pokud nováčci začnou ihned a využijí nové nástroje a zkušenosti, mohou dosáhnout vynikajících výsledků během velmi krátkého času. Seznamte se s touto novou příležitostí a nepropásněte ji. Nadešel váš čas. Všichni jsme zákazníky určitých sítí mobilních telefonů, obchodů, restaurací, fitness center a všude utrácíme peníze. Ovšem teď máte příležitost zůstat zákazníkem, ale zároveň vydělávat peníze.
A pokud tuto příležitost uchopíte pevně do svých rukou a začnete jí věnovat jen o trochu více času, dostanete to, co dostávají privilegované části společnosti, distributoři. Díky této výhodě se budete odlišovat od většiny ostatních lidí. Budete mít měsíční pasivní příjem, který se bude zvyšovat, a ještě budete mít k dispozici více volného času. Teď se můžete věnovat prakticky čemukoliv a odpočívat, kolik budete chtít a kdy budete chtít. Když je člověk zaměstnán, má obvykle omezené příjmy, které jsou stanoveny v pracovní smlouvě. Ovšem s využitím síťového marketingu můžete mít neomezené příjmy. Aby člověk udělal kariéru v obyčejné firmě, musí několik let dřít, než se z něj stane profesionál. V síťovém průmyslu však můžete udělat úspěšnou kariéru už během prvního roku a od nuly se propracovat k opravdu vysokým příjmům. Řekněte, co by to pro vás znamenalo? Když pracujete v síťovém průmyslu, sami si určujete objem, čas a místo své činnosti. Sami se rozhodujete, kdy vstáváte, s kým se setkáváte, jak dlouho pracujete, kdy a na jak dlouho odjíždíte na dovolenou. Sami si plánujete svůj rozvrh práce a své příjmy. Při práci v síťovém marketingu se seznámíte s velkým množstvím nových lidí z různých měst a zemí. A zde, jako nikde jinde, získáte ohromné množství přátel, kteří vám budou projevovat nelíčenou vděčnost a uznání za svůj úspěch. Při práci v síťovém marketingu se budete setkávat s úspěšnými lidmi, lecčemu se u nich přiučíte, což povede k vašemu sebezdokonalování. Síťový marketing nemá hranice, což znamená, že vaše podnikání může být mezinárodní. To všechno vás vede k nezávislosti. Jediný důvod, proč někteří lidé ještě nepracují v síťovém marketingu, je to, že nevědí, co to je. A nyní se pozorně dívejte. Abyste mohli začít, nepotřebujete žádné velké prostředky. Nemusíte oslovovat stovky investorů, ani si půjčovat tisíce dolarů. Dostáváte podnikání na klíč. To znamená, že vše je prověřené. Nic nemusíte vymýšlet. Pro všechny vaše partnery bude výhodné, když budete mít úspěch. To znamená, že vám předají všechny technologie a tajemství dané záležitosti. Ale hlavní je doba. Ta doba, která je teď tak příznivá, ale kterou můžete snadno propást, stejně jako svou příležitost. A i když lidé říkají, že síťový marketing není nic seriózního, poslechněte si, co o něm říkají všímaví a důvěryhodní lidé. Robert Kiyosaki, autor bestselleru Bohatý táta, chudý táta, celosvětově uznávaný řečník a učitel v oblasti peněz. Multimilionář. Můj bohatý táta říkával, ti nejbohatší lidé hledají a budují sítě a ti ostatní hledají práci. I když ne všichni vítají síťový marketing, dnes toto odvětví nadále roste jako významná světová finanční síla. Lidé, kteří se chystají postavit na vlastní nohy a plánují svou finanční budoucnost, musí mít na toto odvětví objektivní názor. Paul Zane Pilser, ekonomický poradce 2 prezidentů USA. V roce 2010 dosáhne wellness průmysl $1 bilionu, což představuje ohromné možnosti pro síťový marketing a jeho zástupce, protože představuje nejlepší prostředek pro seznámení lidí s novými výrobky a službami, jak v USA, tak na celém světě. Brzy přijde doba, kdy se vás vaše děti zeptají na tuto unikátní možnost, díky které mnozí vaši známí získají finanční nezávislost. Jak jim odpovíte? Budete jim vyprávět, jak jste začínali, překonávali první potíže, jaké jste měli první zisky? Nebo se budete vymlouvat, že jste tuto příležitost nerozeznali včas a propásli ji? Jen neříkejte, že jste o ní nevěděli. Peněžní tok s názvem síťový marketing už šumí. A to nezávisle na vašem mínění nebo mínění vašich známých. Každý den toto odvětví vyprodukuje $1 milionáře. Přijde doba, kdy tento ekonomický systém začnou využívat mnozí vaši známí. Otázkou je, od koho se o něm dozvědí. A kdo bude mít pasivní příjem. Co teď budete dělat? Víme jedno. Je to váš život. Rozhodněte se sami, ale nedovolte nikomu, aby vás připravil o tuto příležitost a o vaše sny.